Nejdou mu, já tady budu říkat. Ale teď je to větší část. Tak už můžu říkat. Tak, všechny, nejenom děti, tady vítám u Kropouše, bohužel tady Kropouše. Máme tady první akci u něj velkou, jakoby sportovní kvůlka, je to kuličkiáda, všichni jste se na to určitě těšili, je to první kuličkiáda. Jsem ráda, že jsme se tady sešli takhle hojné počtu. Kuličky se budou hrát tam nahoře na plátku, kde byl bazén, jo? Už tam je udělaný důlek. Nicméně, řeknu pravidla, jsou úplně jednoduchý, jo? Jste rozdělený do určitých kategorií podle věku. Ten počátek jsem to tady já udělala. A vždycky vám řeknu, bude pověřený. A hraje se tímhletím způsobem. Je tam udělaná čára, každý budete mít pět kuliček, každý buď si vybere svoji barvu, jo? Stojíte, jako takhle třeba, jako tady strýde Jana. Tady skáčeš do řeči. Tak. A pět kuliček hodíte do důlku, snažíte se je hodit do důlku. To je rozhoz, jo, mezi těma dvouma. Vždycky budou hrát dva mezi sebou, jo. Kdo hodí kuličku do důlku, tak hraje první. A střídáte se, bude to na střídačku, jo. Svrnká se do důlku, vždycky jeden svrnkne, vystřídat svoji barvu, jo. Druhý svrnkne zase svoji barvu. Pravidla vás asi nebudu úplně jakoby zatěžovat, uděláme to asi za pochodu. Nicméně hraje každý s každým, to znamená, máme na to celý den, je na to dost času, takže nebudou se vykázat nějaký věselosti. A kdybyste se z něčím nevěděli rady, potřebovali byste něčím poradit, tak si můžete obrátit tamhle na strejdu Míru, jo? To je ten, co už tě může mluvit. Ten je dneska nejchytřejší. Míra je mistr Evropy. Jo, přesně, jo. A začneme asi těma nejmenšíma. No, začneme těma staršíma, protože Lucka se Sárou tady nejsou. Jo, dobře, takže začneme s těma staršíma. A během tady toho, abyste věděli, jak to bude jakoby časově, někdo to hrozně potřebuje vědět, jo. Tak dopoledne, jako to je pro vás, pro děti. Pak hned, jak to odehrajete, uděláme vyhodnocení, vyhlášení a pak si budeme hrát my dospěláci, jo. Prosím vás, až si dohrajete, hlavně nás potom neopravujte, jo. A hezky si hrajte, tak jako jste si skákali teďka tady na tý trampolín. Kdo si bude hrát ošklivě, tak uvidíte. Jo. Hrajte si hezky. Rozumíme si. Tak potlesk děti, zatleskejte teďě. Já nejsem na ty proslovy, no. Takže jdeme, jo. Takže. Verum tam majstová. Jo. Počkej. Prosím tě. A pak ty malý, no. Prvního ročníku kuličky rády na Krokoranči, jo? Takže začneme opravdu těmi dětmi a my dospělí si to potom budeme rozdávat nahoře na place v důlku, jo? Kuličky rádě, nebo jste se nemysleli něco jiného. A jsou tady všechny děti? Tereska tady není, Lucka tady není. Halenka tady není. Jdeme to zavolat. Ne, už je volá máma. Nikam nechci. Na co už běžej? Už běžej, no to je teda. Jo, medaile. Takže vyhodnocili kategorie dětí od 0 do 4 let. Tak, a jako třetí se umístil Vojta Vyskočil. Kde je Vojta? Pojď, Vojto, tady pojď. Na tu červenou betu, jo? Tady Vojta. Tady máš diplo. Tady máš diplo. To dělá dobrý, co si člověče.
Jako druhá se umístila Máňa. Máňa Maru. Ale ty máš tam ten krásný tamponek, to je paráda. Gratuluju. A jako první Lucinka Kurková. Teda. A zatleskáme jim! Vojti, usmívej se! A smějte se nám na stejnou! Na stejnou kategorii! Kategorii mladších křečků, starších křečkláků, to znamená 4 a 6. Místě neumístil nikdo, ani na druhém místě se neumístil nikdo. Tahle ta kategorie byla absolutně vyvážená. A všechny tři holky byly na prvním místě. A kdo to byl? Verunka, Julinka a Nelinka. Ale oni měli i rozstřel. A prostě to vyrovnaný. To nechápu teda. To je ale divný. Chápeš to? Buďte šťastný! Verunka, gratuluju! Nelinka, Nelinka! Já nejsem Nelinka! A usměvte se! Žáků a žáky smíšené kategorie se na předním místě umístil Filip Hampej. Na druhém místě Šárka Baričičová. A na prvním místě překvapivě Verča Muselová. A teďka budu postupně volat, jo, a ostatní děti, aby jim to nebylo líto, samozřejmě dostanou taky odměnu a budeme vás postupně volat. To, že jste se neumístili, neznamená to, že jste špatní nebo že špatně hrajete kuličky. Tam to můžete do večera trénovat, kuliček tam je dost, jo. Pojďte, budeme říkat. Tak vždycky to vytáhneme. Adélka, Lucifer, Hela, máš Monstra, Hela tu hledu má s těma brýlema, máš Lucifer, Jenia, je to ta, Peťa Karaska, je to doma, Joža, Lukášek, Nikolka. Tak Alešu.
Sárinka. Sárinka. Tak, máte všichni děti? Máte všichni děti? Já se podívám. No, já se podívám. A děti si vezmete ještě. Nechci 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 ještě. Nech